Riky, co děláš? To už tady bylo, ne? A jo, tak znova. Žongláš, no. Před chvilkou, když jsem se Rikyho ptal, v kolik máme dneska show, normálně děláme dvě za večer. Tak jsem mu říkal, tak v 9? Ono je 8 teďka zhruba. V 9? A on říká, no ne. A říkám, jak to? A on říká, žádný show dneska. No tak jako říkám, když se necítíš, tak nic. No. Kam lezeš? Jo, jdeš kravit rachejtlí. A to už tady taky bylo. To vypadá jak Rafael Nadal. Akorát ten s tou raketou dělá teda úplně jiný věci. No tam to vždycky nejde, víš, přes ten prostředek, viď? No, a teďka jako co? No tak to je pěkné. Kolegáček nám prošlápl křeslo. Dobrý. Tak to byla slušná práce, kolego.